B. A Monča už se nám blíží k cíli 80 úderů na hoverboxu. Tak ženy mají dva 20-kilové barely s pískem, které musí přenést po vyznačené trase okolo mety a vrátit zpět na vyznačený prostor. To americký ženy, které to dělají, prostě ženy dělají to tam a po. A do přípravy, do první dráhy se může chystat Šárka Jebeváha, zastupující jednotku SDH Slatiny, a do druhé dráhy Markéta Jebeváha, zastupující taktéž jednotku SDH Slatiny. Do přípravy se připraví Pavlína Havlenová a Judita Prouzová. Závodnice v druhé dráze na plný svinutí hadice B do kotouče a po jeho svinutí je musí správně umístit do připraveného boxu. Na závodnice v první dráze se nám blíží pomalu metě odložení dvou 20-kilových barelů a perse se s tím velice úspěšně. Tak. Závodnice je v cíli časem 4 minuty 44 vteřin celých 57 setin. Druhá závodnice nám bude dokončovat svinutí hadice B do kotouče a umístění do připraveného boxu. Zastoupení nemá ani jedna z oběti.
Ukra.